Před 2023 lety se odehrál jeden příběh, který se dodnes oslavuje na celém světě. Josefovi a Marii se narodilo v jesličkách děťátko. Všechny spolky z Hovoran spojily své síly, aby tento svátek oslavili společně. Všichni společně vytvořili živý betlém s průvodem. Byla cesta, byla ušlapaná. Byla cesta, byla ušlapaná. Kdo ji ušlápal, Matka Krista Pána. Kdo ji ušlápal, Matka Krista Pána. Kopírovalo to vlastně příběh svaté rodiny, když putovala do Betléma, takže vyšli jsme od dolního konce od kostela. Průvod dvakrát zastavil, kdy ponocný vlastně zkoušel dvakrát zaklepat na dveře. Tím, že mu nikdo neotvíral, tak se šlo dál. No a došlo se sem do jesliček, kde teda bylo volno a svatá rodina vlastně mohla složit hlavu tady v tom chlévě, v tom Betlémě. Do toho příběhu se zapojila chasa, která stvárnila svatou rodinu, tři krále, anděla, zbytek chasy šel v krojích. Potom se zapojil folklorní soubor Potůče, který vystupoval s koledami a básničkami a potom vystupoval dospělý kostelní sbor. Vystoupení dětí bylo opravdu kouzelné. Nejmenší koledníčci si to na pódiu užívali. Slyšte je pilně a neomylně. Slyšte je pilně a neomylně. Projímejte. Kdo všechno se na tom podílel? Pořádala to kulturní komise při obecním úřadě v Hovoranech. Sešli jsme se jak se zástupci dechové hudby, se zástupci chasí, potůčku a toto všechno jsme dali dohromady. Říkám, oprášili jsme 5 roků starý program, trošku jsme to osvěžili, něco opravili a takto jsme to všechno domluvili a podařilo se to. Tak ještě přijela paní Růžičková z Terezína, která přivezla 2 poníky, na tom větším koníkovi mohla vlastně ta Marie opravdu jako jet a přijet do toho Betléma. A dále ještě vinařský spolek připravil svařák a čaj na zahřátí. Svařák i čaj šli na odbyt. Na představení přišly celé rodiny i s dětmi a také děti na pódiu i všechny účinkující pozbuzovali potleskem. Před pódiem u stromečku bylo narváno. Kdo vlastně k tomu krásnému zpěvu udělal ten hudební doprovod? Takže byli to muzikanti z Hovorán, které poskládal Jenda Cigánek, kterému děkuji, že to takto dal dohromady a všechno se to povedlo. A povedlo. Kapela hrála a lidé si dle rozdaných zpěvníků i zaspívali. Například závěrečnou píseň Narodil se Kristus Pán. Na konec roku Hovorany nachystali ještě jedno další překvapení. Na 30. prosince vás zvu před obecní úřad v 18 hodin, kde proběhne předsilvestrovské setkání u svařáku a po 18. hodině bude laserová projekce. Tato projekce bude nahrazovat novoroční ohňostroj. A do nového roku mi dovolte, abych vám popřál hlavně pevné zdraví, štěstí a lásku.